Ahoj děti, jsme na stránce nadepsané tři prázdný kruh, pokračujeme druhým cvičením, které otvírám a vy si čtete zadání. Ještě jednou se mnou, vyprávěj, počítej a napiš kolečka. Vy jste tady říkali, místo vyprávěj, říkej, že ono, tak to taky nevadí. Tak, o čem si budeme vyprávovat, nebo o čem si budeme povídat, nebo co budeme říkat? No, o tom obrázku. Na tom obrázku je zelenina a ještě tady nějaké žížaly, tak to budeme počítat a vždycky podle toho, co tady máme v rámečku. No a kolečka psát podle toho, kolik toho napočítám. Dobře, tak s čím začneme? Pěkně uh, od zhora. Nejdřív. Co to je za zeleninu? Mrkev, že jo? Tak, počítám mrkve. Vidím tady jednu krásnou mrkev, takže jedna mrkev, jedno kolečko. Jdu na další zeleninu. Počkat, ale tam slyším, že někdo na mě volá, že jsem na něco zapomněl. Tam jich je víc? Já ja, Tak počkejte. Jo, tady jsou ještě další dvě mrkve, takže jeden, dva, tři, jedno, druhé třetí kolečko. Děkuji za pomoc. Tak, teďka můžu teprve pokračovat tím dalším obrázkem. Tak, co je tohleto? Znáte to? Cibule. Tak, cibule. Teď budu pozornější. Vidím tady jenom jedno. Takže jenom jedno kolečko. Dobře. Tak já si myslím, že vy jste dost pozorní na to, abyste spočítali ještě česnek, žížely a salát. No a přerušili si video a zvládli to sami. Za chvíli, když si ho pustíte, tak to ještě společně zkontrolujeme. Tak, jednoduché, já si myslím. Co ten česnek? Já vidím jeden, takže jedno kolečko. Žížali, jedna ohnutá, jedna kouká, diví se, takže dvě. Dvě žížaly dvě kolečka. No a ten salát tady jenom jeden. Tak. Takhle jsme to spočítali my. A ještě se podíváme tady na to řešení. 3, 1, 1, 2, 1. To máme taky tak. Vezvadný. Tak. Co kdybyste si ještě namalovali nějaký obrázek, protože té zeleniny je daleko více a namalovali jednu zeleninu jednou, další dva, dvakrát a další třeba třikrát. Může vzniknout moc hezký obrázek, zeleninové zahrádky.